klika, že z té Ostravy, že z té Ostravy je to štafeta. To je klika, pač kdybychom to měli jet sami, to by byla hrůza. Ale divný je, že jedeme 3 dny a že nás nikdo nevystřídal, ale zase na druhou stranu. Jedeme za Světluškou. Jedete s námi? 9. listopadu od 21 hodin na ČT1 a Radiožurnálu.